Thank you.
strašeníky, já vám teď nevystoupila. Protože nemáme tolik podšatů a kaktusů. A proč nemáme tolik podšatů a kaktusů? Protože bychom to neměli kam dát, ty krávo přece vy. A proč to nemáme kam dát? Protože nemáme hodníky, šatníky a květinový smutník. A myslím, ty můžeš. A tyhle věci se nás kam vynecháš, budeš vanit s docentama, pokud kdy ty zrovna někam budeš, obše jak já tebe znám, budeš ti chodit jenom pro prachy. Thank you.
sex bombou neutronu a já jsem docent, podívej, mám tričku, já nechci. Tak s tím, teď můžeš akorát tak větší pomalu, vidíš? Jožko, Jožko, nebuď tak krutá. Vezmem se, bude láska. Určitě, někdo zvoní. Oh.
vyprávět jim. Jakož i vás, bohové mocní, o pomoc prosím, neb vy jste tvůrci těchto všech. Aspirate, mes primatur, ab originem, jsem duch syna. Nepodstavné se jedí.
Co když se nám ho nepodaří probudit? Jsme přece jenom...
palce.